Takže čau Vavřo. Nemám rád chaotické chování lidí, nemám rád koupání, ale pro tebe to udělám. A příspěvek na výzkum ASL nedám, protože v Čechách by to stejně nějaký chytrolíni rozkradli. Ale velice rád nominuji další příznivce a takové lidi, kteří rádi si něco předvedou, takže bych chtěl, aby si šoupli kýbl na hlavu s vodou Jarda Krejza, Jarek Kohout a Pepa Suchý. Oh. Je to.